Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu ze hry Risen 3 The Titan Lords. Než půjdu na avizovaný quest, tak se ještě trošku vyspím. A hlavně se podívám, jestli nahoru tady na někoho nenatrefím. Vypadá to, že asi... Jo, natrefím na Ursegora, ano. Vlastně o tom jsem mluvil s Mendozou. Já ještě předtím tady zkusím pozbírat nějaký popel duší, protože ten budu relativně i brzo potřebovat. Doufám. Abych trošku hnul tady s tím svým druhým já, který tady chudák bloumá ve světě, kde je to samo o sobě docela hezký, jako proč já vůbec chci odsud pryč. Já tady vidím světlušky, tam vidím taky, ale tam už se nedostanu. Ursegore. To je titánský hovado. Tak pojď. Má trochu jenom zbroj, než si pamatuju, ale je epický. Jako. Mimochodem, to byl hrozně sympatiák, jak vidíš, se já měl fakt rád. A human spirit. Hello? And he speaks to me with no fear. Should I be afraid of you? You have no idea who stands before you. Ursegor, pár titánů, který pokořil ohnivýho titánu. I am Ursegor, Titan Lord and Master of the Land and the Elements. Who are you? I'm fighting for the last free people of the Southern Seas. The Southern Seas, you say? Interesting. Then you are the drifting soul who is challenging the shadows. I have heard of you. It seems you have great potential for a human. If you're really the Titan Lord Ursegor, then you're partly responsible for the destruction of our world. We were at war. Oh yeah. Thanks to your Titan War, thousands have died. And the land in the north has been devastated. Sacrifices were necessary. Greater goal? What sort of lunacy is that? I see you don't have much left, except your courage. To má asi pravdu. Nehledě na to, že Ursegor byl právě jedním z těch, kteří byli schopni titány zajímat a zneškodňovat, takže... Jako myslím, že ho našknu trošku zbytečně. Na co bych chtěl, abych měli podceňovat. Oh god. Help me. I want my life back. You don't need my help, drifting soul. You can move freely here in the underworld. And in the world of the living. That gives you great power. You just have to learn how to use it. Jo, protože astrální vidění. Povolal jsem tě a poručím tě. Kdybych byl hajzl, tak to dám, protože... Že duše, ale... Who told you about me? Spirits, people, even to us Titan Lords, you are no longer an unknown entity, drifting soul. Titan Lords? Naturally. You're facing one of the most powerful of my kind. Really? Tell me more about him. Your enemy doesn't yet know that you are pursuing him. Oh, sure. You are on the right path. But you still have a long road to travel. How can I stop him? I cannot tell you that. Keep doing as you have done, and soon you will know everything you need to know. What is a Titan Lord doing in the underworld? We are what we are. We can exist everywhere. We derive our power from the strength of the Titan. He who controls the Titans controls the world. That applies to your world as well as the underworld, drifting soul. So do other worlds exist?
Your human spirit is not able to understand. So far, you just know your own world and the underworld. Let's leave it at that. Jasně, to bylo už v jedničce naznačeno, že jsou určitý konkrétní elementární plány a podobné věci, takže... Já si myslím, že to je něco podobného, asi jako to funguje ve WoWku, že prostě jako je ten void, světlo a prostě každý je si a tak. Ale já to nechci úplně jako dávat. I have summoned you, and now I order you to help me. Well, arrogant, aren't we? I have no choice. I need something that will help me fight against the shadows. Ah, the shadows. It doesn't sound like they're your best friends. Do you really think you can win the battle against them? Not on my own. I need strong allies. Perhaps I could be of some assistance. Listen carefully. I'll send one of my servants to the north of the town on Antigua. He will transfer some of his power to you, but only if you can defeat him. Is that your idea of help? You send me into battle against one of your creatures. If you cannot defeat my servant, then what hope have you against the shadows? Go now. I've given you enough. May great deeds follow your grand words. Hey, wait a moment. Oh, my skull. Tohle si nevybavuju. Hele, mě neubila duše. To je dobrý. To je moc dobrý. Tak, vyspíme se do rána, protože aspoň nebudu muset nic moc dělat. Já vím, že jsem poslední díl končil tím, že půjdeme dělat jeden konkrétní quest, ale ten spánek jsem chtěl, protože to prostě už bylo třeba. Tak, tady někde vede cesta dolů, já ji musím najít akorát, protože si ji nepamatuju. A je to cesta za jedním konkrétním týpkem. Já bych si mohl vlastně trošku busnout, co? Protože tady někde mám tohle tonikum. A pak tady mám spoustu kytíček. Takže výtečně. Alchymii stejně dělat nebudu, takže úplně zbytečný. Jo, to je ona. Takže úplně zbytečný si je šetřit. Enough crawling. Aj, kurňa. On to musel stihnout. Those spiders must be stopped. A já aspoň načerpám zase nějaký expíky, protože ty by se definitivně hodily. Já už jenom tím, že tady procházím všechny ty oblasti, zatím získávám neskutečně expu. To je prostě bomba. Kam vede tohle? Nikam. Tak. Aspoň to tady trošku vygrabnu. Kachnička. Hodili by se... Já, ryba. Já ji posledně přehlíd? Člun, kam vede člun? Fregatě lovců démonů. Tam se taky podíváme asi. Čekaj, tady něco bylo? Ne, to se mi zdálo. Ryba. Kolik mám ryb? 4, ještě jedna. No tak. Dobře, podíváme se na tu fregatu, protože... To mě samotného zajímalo. Hlídka. Lítka, že tam máte nějakou rybu. Jo, tam je žebřík vlastně akorát. Rybu. Well then, what are you doing here? Relax. I'm just having a look around. But don't piss about, get me?
jasně. Jasně, protože já jsem vlastně zatím vždycky, nebo jsem, jo, vždycky jsem zatím hrál za mága. Takže já jsem používal mágovskou loď, což znamená, že teoreticky tuhle loď budeme používat my a... Wow. Tak tohle je kruto přísný. Ten zelený oheň, to je prostě... Ah, to je něco nádherného. Pod polubí to koukám nemá, ale to mi nějak nevadí. Dobrý, tak jdeme zpátky na pobřeží. Rybářskou pláž. Tuto sum. Tak. Brukyho vtělení. At last, a human. You must help me. Myslím, o čem mluví. Ty umíš mluvit? Pomoz ti, a to už je kapárek pozdě, ne? You can speak. I'm Burke, one of the demon hunters. Unfortunately, something went a bit wrong during my last experiment. I can see that. Yes, but all is not yet lost. I can reverse the transformation that caused this. Tell me about your experiment. One question bothered me ever since I joined the Demon Hunters. What if mankind no longer needed to fear death? Without that fear, we'd be warriors who'd outmatch any enemy. So, I tried to discover a way to raise the dead. Looks like you succeeded. What? You think this is what I was aiming for? I want my body back. If only I'd never touched that magic. It certainly was not my idea to end up with my spirit in these old bones. It seems you could do with some help. Well spotted. Returning to the Citadel in this state is not a good idea. My brothers-in-arms would immediately unsheathe their blades and attack me. Unless you accompany me and make sure that nobody gets up to any mischief. That's all. Well, there's still a little detail. I need a magic formula to get my spirit back into my body. But if I'm not mistaken, my counterpart no longer has it. We need to ask around in the Citadel to find who has taken it. I'll take you to the Citadel. Good. I thought I was gonna rot here forever. You just lead the way. I'll follow. Okay. A tohle je prostě luxusní. Prostě týpek chtěl, aby prostě byl, aby se přesně řečeno po smrti dokázal víceméně asi automaticky opět oživit. No a ve finále se mu to sice tak nějak povedlo, akorát, že neměl k dispozici si vlastní tělo a musel improvizovat. Takže OK, dobře. No a mezi tím tu formulku mu někdo čorne. Jako, není nic lepšího. Ale no tak. Mimochodem, ten kostlivec bojuje líp než Mendoza, který se totálně, ale totálně vcláká. Je vidět, že mě nemá moc rád, ale on si mě oblíbí, hele, jako dejte tomu pár let a bude to dobrý. Tak, tady bude určitě nějaký Lutando, protože hrobový pavouk, ten nikde nebývá prostě jen tak. Měš je zlaťáku výtečně. Věřte mi, lovecký roh, ooo. Věřte mi, každý zlaťák se počítá. A určitě je dobrý nic nevynechávat. Já teda vím, že určitě toho spoustu vynechávám. Ale snažím se, aby toho bylo co nejmíň. Tak, teď to začne být zajímavý. Radši sejvnu. Mám odkudlo představu, že tu formuli má obchodník. Henrik, ahoj. I'm looking for a magic formula. Magic formula? Try speaking to Burke. I'm the wrong person for that hocus pocus stuff. But he thinks that one of you has the spell. Really? Well, tell him to say that to my face.
I'm already here. That thing can talk. Incredible. Yeah, yeah. Didn't you hear? It's me, Burke. Where'd you dig up that bag of bones? How much do you want for it? Well, let's keep searching. He's not gonna have that magic formula. Hey, tell your new friend he should eat something, yeah? He's all skin and bones. Without the skin. Taky dobrý hajzlík. Ty, jak jsem se vlek normálně, že už po něm jde. Burke is looking for his magic formula. What? But he can barely stand straight. How can he be able to look for something? And before he does anything else stupid, you should bring him to me. Then we can talk about this magic formula. About the magic formula? By Gyaga, I've been wondering why a skeleton's been following you, but now it's speaking. Get rid of it. Please buff set to her. That's not a skeleton. Do you think I was born yesterday? Of course it's a skeleton. It's not what it looks like. So? Burke fucked with magic. And this is the result. You mean that thing is Burke? That's right. And he needs your help. Well, we're fine. Maybe I can help him after all. Well, do you have the formula? No, but I sort of have an idea. I saw that Connor had a scrap of paper in his hand. Maybe he has what you're looking for. But you could also try speaking to Henrik. If not, then it's all over. Já se jako určitě má obchodník prostě, Connor. To tam musím být krásně někdy teda. I'm looking for a magic formula. Then you better seek out the mages. I can't help you, I'm afraid. My interests lie elsewhere. I don't trust him. But we should keep asking around. Interesting companion you have there. He'd fetch me a bit of gold. Forget it. Drake said you've got Burke's magic formula. No! There's no keeping secrets from you. What's the pitch? All right. I did find a magic formula. Then give it here. I have to have it. Tell your creature that I only do business with humans. I'm not a creature. I'm a demon hunter. I don't care who you are. If you give me 300 gold, I will give you what I have. Thank you. Here's the gold for the formula. Thank you. Here. Take it. Výborně. Tak. Here's your incantation. Excellent. Now, there's just one more thing to do. If I speak the incantation and don't return to my body, finish it off. I'm sure nothing will happen to you. Well, here goes. Imatora morte opatere. Tak jo, šups. Je, já jsem měl doběhnout asi k němu, aby to bylo stylovější. Tomu se říká schizofrenie na druhou, jo? Tak mimochodem. Na zábruku. Ha! I finally have my body back. I never would have managed that without you. You deserve a boatload of gold for that. Výborně. Chybí ta kostlivá podoba. Where did you get that skeleton for your experiment? There's a place for everything. You just need to know where to dig. In my case, it was right at the foot of the citadel, the graveyard. So, if you need to, just grab a shovel and start digging. Neboj, půjdu tam taky. Do you miss your skeleton form? Not at all. I tell you, there are no advantages to being a skeleton. Drinking's no fun and a good steak just goes right through you. Well, the ladies weren't exactly lining up to stroke my bones, if you know what I mean. Jo, s tím pár kostí chybělo. Jako třeba Fibulus.
Tak. Se můžu pomoct, já tenhle quest mám opravdu hrozně rád. Tak, řekneme, že to dopadlo dobře. Ne, neřekneme. A... Aldrichovi? Ne, neřekneme. Takže máte smůlu. Dobrý. Já si akorát budu muset asi lehonce přeorganizovat inventář. Protože... Tohle je heal. A když náhodou natrefím na někoho pořádného, tak aby jsem byl trošku rychlejší. A... Počkat, čtyřka mám klasický healy. Pětku má druhý heal. Ty ostatní vlastně nepotřebuju. Takže použijeme tenhle. Pekelný pes se může hodit. Mám tady plíživá smrt, to je jed. Tam bych si dal na jedničku. Krvežíznivost nepotřebuju, kletba slabosti se hodí, tu si hodíme na desítku. Nekromancie... jo, že by jsem se mohl oživit nějakýho pomocníka. Tak jo. Aspoň to máme trošku víc do magie zaměřený. Protože mám tady trošku voodoo, ale to je detail. Než půjdu do hospody, tak já bych asi aktuálně... Tam je jeden statek, ten se mi zatím netýká. Co je tady? Nic. Tak bych asi pořádně vyčistil cestu... To je ta hospoda. To bych asi pořádně vyčistil cestu do té vesnice, abych už to tam měl tak nějak z krku a nemusel se tam úplně vracet. Možná tam někde i něco najdu. Protože já nemám rád, když mám takhle jakoby nekrytý záda. Já vím, že tady jsem reálně toho moc stát nemůže, ale... No one mourns dead monsters. Tak, ostříže chleba, nůž, výtečně, stará číše. To je dobré, to se mi líbí. Dobří krysa, sebráno, brzy i sežráno. Možná někdy najdu dokonce nějakou rybu. Tak, tu tady jsem šel, takže já to vezmu. To vezmu tady tudy. Vezmu si, že tam nějaký pták a ono to bylo jenom nějaký rostlinky. Tady to vede, jo. Druhá strana hospody, jasný. Výborně, teď už budu klidnější. Já furt čekám, že tady někde najdu nějaký železo nebo tak něco, ale ono to nic není. Tak tady není nic. Tady není nic. Tak, v rybářské vesnici mám takový pocit, že asi taky nepotřebuju nic. Tady jsem to chtěl... Ne, tam tady furt je hajzlík. Takže smůla. Takže v rybářské vesnici už nepotřebuju nic, to už je komplet. A já se ještě podívám, protože do vesnice můžu jít i tudyma. Můžu jít tudyma a můžu jít tudyma. Já půjdu sem a prohledám si pěkně... Víte co, já prohledám celou tu pláž. Tam je pár míst, které docela stojí za navštívení. Já vím, že s tím asi úplně nehnu s příběhem, ale... Stejně bych se tam dřív či později dostal a ty končiny, kam se dostanu, tak by nebyly úplně fajn. A já přemýšlím, jestli půjdu rovno do toho zámku, do toho hradu, do té zříceniny, a nebo jestli půjdu a budu postupovat směr jakoby k hospodě, a nebo jestli půjdu pod hospody a postupovat směr ke zřícenině. Jako spíš mám z toho chutí jet v obráceně, ale než už tam budu, ale uvidím. Případně portnout se nechá vždycky. A tuším, že u té zříceniny je taky portál. Jo, to je ta cestička nahoru. A totiž za tohle s tou zákrutou
je jedno místo, který jsem tady v předchozím, nebo dva díly zpátky, teď už se nejsem úplně jistý. Tak jsem tam tak jako lehce nakouk. A je tam hrozně pěkná jedna část, jeden quest a chtěl bych ho mít hotový dřív, než se třeba do té hospody vydám. Si to tady savenu. Why are you here? Get lost. Co to tu provádíš, člověče? Vidíte to, jak tam prostě bandnutá úplně. What are you doing here? Mind your own fucking business. Get lost right this minute or else. I will complete the ritual and nobody is going to stop me. Jaký rituál? Ty bys to tady vrýzaný makor. What kind of a ritual is this supposed to be? I'm going to sacrifice this woman. I am going to sacrifice her. The power of the shadow shall course through my veins. And I will become the greatest mage the world has ever seen. Right. But you came just at the right time. I'll simply sacrifice you both. Prepare to die. I'm gonna finish you off. Aj. Tak, teď už to bude jednoduchý. Mendoza mi to trošku zhatil teda. Nic moc v sebe neměl, hajzlík jeden. Taborový oheň. Tohle můžu udělat, rybičky si necháme. Nemáš teda... Je, výborně, tady je vlastně jeden poklad. Já na něj úplně zapomněl. Když na to koukám, ty. Ji tam necháme ještě chvilku vyset, jo, tu chvíli už to dá, já jí věřím. Ohnivý opál, wow. Brokovnice, no tak nic. Soška svícen, ale to je docela jako, to je docela bohaté. Tak jo. Tak co holka? Nepodajná liána, artefakt. Artefakt. Sečné zbraně, wow, perfekt. To zaslouží safe. Tak co holka, jak si ti tam visí? Dobrý, Mendozo uhni, já si tam chci taky zabořit hlavu. Jak se ti tam visí, dobrý, pohodička, no tak jo, tak. Ty si to ty. Ahoj, Jill. Thank you for setting me free. That mage is mad. I shouldn't have got involved with him. To víme, co s tebou chtěl provést. Why did you get involved with him? I thought he was nice. He sounded interesting. He told me things about distant countries, and he said he could teach me magic. I was naive, and I believed him. I should have been suspicious when he came across the camp during a stroll on the beach. But now you're here. Thank you. Je překvapivě klidná. The mage won't trouble you anymore. Thank you so much. Who knows what that lunatic was going to do to me? I'm pretty tough, actually, but he scared me. I think he was going to sacrifice me. You've certainly earned a reward. To asi víš, holka. Ale já chci duši. I don't want anything from you. A real gentleman, huh? I can't thank you enough. I'll be a little more careful in future. To bys měla. I'll head back to the tavern. It's creepy here. Shall I go? No, thanks. I'll be all right. I'll see you back at the... I need a drink after all that. Thanks again for everything. Já pak se ožerá nedeset dalšího nějakého takového týpka. Tě. Takže, kolik už mám? 80. Dobrotivý dokonce. Wow. Tak. Máme tady železního golema. Tak toho zvládáme úplně levou zadní. To by to jako lepší zbraň už. Jako je fakt, že na to, že je to železný golem, tak to tady dávám úplně na pohodu, jo. Já si ještě tu rybičku, tyjo. You regret ever meeting me. Admirable.
Jednu rybičku, prosím, dejte mi někdo rybičku. Já už si odevzal ten quest. A ty ďáblíci pěkně vždycky počkají, to je super. To mě baví. No one mourns dead monsters. Tak, tyhle z ty ostrovy, já mám takový pocit, že na jednom z nich taky něco bylo, ale už nevím na kterým. A nevím, jestli to bylo až tak důležitý, takže se na to asi vykašlu. That's it. Tak ten byl nějaký moc jednoduchý. To byl nějaký hodně moc jednoduchý. Takže pádně jsem ho tady absolutně nečekal. Škledla. Další železný golem. Byla rybička? No to nebyla rybička. Já chci rybičku. Dobře, škeblička, ale já chci rybičku. Tak, pojď goleme. Že jsem právě objevil zadní cestu, což se hodí. To žádná ryba. Zatím pořád žádná ryba. Já chci jíst. Blbá jedna ryba. Jedna. Kdyby mi chybělo 10, neřeknu. Jedna. Watch out. It's over. Nebo aspoň víte co, jak takový ty varaně, kdyby tu někde byly. Admirable. Z těch to vlastně padlo taky. I'm on it. Ale... A ježiš malej. No one mourns dead monsters. Tady je co? Je tu něco? Ryba, ryba, já vidím rybu, výborně, mám splněný quest, paráda, já věděl, že to bude k něčemu dobrý. A druhá, je. Yeah. Já mám rád rybičky. Teda, takhle tyhle. A nahoře koukám, že asi není nic. Teď něco tam možná bude, ale já tam takhle nevyletím. Musím podívat zhora. Prava v láhvi, ta se mě moc netýká. Tady nic není. I'm with you. Krabík bláznivý. I'm invincible. To je jako, že člověk línej, tak jsem si říkal, dobře, umátím ho klasicky. Ono to fakt není jako moc efektivní. Překvapivě. Škledla. Já tím pádem můžu vlastně udělat ten tesák a aspoň zjistím, jestli to vůbec umím. Hele, tak plný nabití nestíhám, jak vidím. To je taky dobrý vědět. Škledla. Tak to už je docela solidní množství zkušenostních bodů. No one mourns dead monsters. Tak kde až jsem aktuálně? Jo, ono to vede až takhle. OK, dobře. Tak jo. Tam je ještě taky nějaká pláž. Projdem to teda celý. Asi tím teda zabiju celý zbytek tohohle dílu, ale... Zároveň už se sem aspoň nebudu muset vracet, což je výhoda obrovská. Ale Mendoza je dobrý. Nechci nic říkat, ale Mendoza je docela vodu zúčinnější než Bones. Sice nehýluje, je lepší než Horác.
Tady Horace teda upřímně nic moc. Jo, tak to je, tamto je to horní. Takže my se podíváme sem. Další stína. Ale u truhličky. U odemknutelný truhličky, pozor. Tak jo, co tam bude? Ale nic moc. Ale mohlo být hůř. Fighting time! Fighting time! Ouch! Ty jo, jako, ale s tím jsou prostě úplně jednoduchý. Jo, to funguje tudy, výborně. To tenkrát určitě ani nečekal. Krysička. Víte co, jak říkám, toto jsou furt ještě počáteční oblasti, takže ty potvory jsou tady všude tak nějak stejný a všechny poměrně dost jednoduchý, nebo teď už pro nás určitě, protože teď už jsem docela dost silnej a skoro až nepoměrně vůči tomu, jak bych silný normálně byl, kdybych sem šel jako, kdyby tohle měla být moje první oblast. Škeble. Oko čárka škeble. Mě to nevede nikam, to je prostě jenom taková cestička. Alespoň to tak vypadá. Tak, tady to jde nahoru, to se mi líbí. Tady jsou ty schody krásně vidět. Bohužel jsou úplně k ničemu, tamhle to vede taky nahoru. Tamhle to vede... na druhou stranu, a je tam já chci. A já bych možná... Víte co, já to prozkoumám tady teda celý, když už jsem tu. Opět, škoda toho nevyužít, ježišmarja, zase tyhle z těch hajzlíků. A, výborně. Takže na to je dokonce quest. Což se hodí, protože questy jsou XP. A XP mám rád. Au, já jsem blbec. A hlavně na ní vůbec nevidím. Zbytečně. Tak, už začínám trošinku něco vidět. Tak, tyto se mě netýkají zatím, takže ty nebudu řešit. Na druhé straně si pamatuju, že tam jsou takový ty pavouci. Takový ty lesní. A kam to vede dál? Tady to dál vlastně nevede. Výborně. Takže tím je tohle hotový. Můžeme se krásně pustit do dalšího území, což je tahle farma na severu. OK. Those spiders must be stopped. Jo, aspoň to bude krásně vyčištěný. Hele, další stínoka. Go back to the shadows. Výborně. Achievement. Killer of Shadows. Stínoběc. A nefritovej golem. Wow. Wow. Tak pojď. Já se chodák nestěl už ani krejt. Ale krásně vidět, jak si nabíjí prostě ten útok. Jak se mu začne klepat ta ruka. Hrdinova koruna, výtečně. To je další super kitka. Jo.
Říkám, ten Kalador je prostě nádherný. Teda tohle je trošku problém zabít. Oh, ne, žádný takový. Tečně. Ještě, že se mi chce tak moc stát, že tady odpočívali. Takže to byla ta vnější část. Mě mrzí, že nemůžu oddálet tu mapu. Tu, jakoby tu minimapu myšlenu. Tak tohle je klasická cesta, odkud jsem přišel. Tohle je jenom takový kolem šutru. Tady už nic není. Dobře, jdeme níž. Tam už by měly začít být zase nějaký bordely. Let's do this together. Jo, tady, aha, kostlivci. Tak dobrý na tom je, že kostlivci mají aspoň svůj čest. Na rozdíl od psů. Ouch, nemlaď do mě, já chci mlátit do tebe. I guess that was it. Jako krásně podřízeš ještě dojatýrek, wow. krásné. A kostlivci tady skrývají jednu takovou menší užitečnost. Který bych si vůbec nevšiml teda nebejt jich. Neby toho, že tam zaplul. Takže už máme tady. Máme potom ještě jeden někde tady, mám takový pocit, nebo někde, nevím. Jako určitě tady nejsou jenom tyhle dva, určitě jich tady víc. A jestli jsou tu jenom tyhle dva, tak budu trošku zklamaný. A jo, to je tahle cestička, tady jeden kostlivec, druhý kostlivec, tam někde je ten Hafan. Jo. Hafan. A... Víte co, já si prozkoumám tuhle cestičku. Jakože tuhle cestičku. Ať mám potom opět krytý záda. No one mourns dead monsters. Protože já vím, že tady jsou nějaký lidi, nějací lidi, ale ty tady počkají a hlavně jsou vedle portálu. Což je super. Tak si to aspoň odemknu. A když nic jinýho, tak aspoň bude tohle krásně otevřený, vyčištěný. Enough crawling. Ouch. Jdu pomoct. Může duch zemřít? To bych jako nechal Mendozu, aby se to otankoval a chcípnul toho. By mohlo být zajímavé. Tak, už nevím teda, kde je ten poslední pavouk, to je jeho mrtvola. Tak, tam jsou nějaký... Jo, tady. Ještě se tady začal tak krásně klepat. Ještě jsou tady nějaký rozvaliny. Tak to byl hrobový pavouk, u sebe teda zjevně nic neměl. Co mám v rozvalinách? Jo, to je ta cesta, jasně. OK. Tak, tady teda není nic, takže jdeme rovnou sem. You'll regret ever meeting me. Ouch, no. Nech mě, hezlíku. Já si dračí chňapavce fakt nemám rád. Ale já jsem neměl rád ani v dotykovi.
protože prostě byly moc těžký. A myslím si, že nejsem zase takovej skiller, abych to tam byl schopný přesně vychytat ty časy a všechno, to je. Dobré byl číhavec. This is a place where only the strongest survive. And how do you know that? There's very little cover here. Cowards don't stand a chance. No one mourns dead monsters. Zbavět se, to nemají šanci, nedá se tu nikde krejt. To je dobrý. Tak, tady je celý to spodní. To si potom, no to vlastně můžu udělat v dalším díle na začátku. To je vlastně ta zadní cesta, takže v dalším díle vymlátím tohle. To je, připravíme tohle akorát. To ještě stihnu. A v dalším díle půjdeme dál do těch. Půjdeme dál do čištění vlastně celý tyhle z té plošiny, řekněme. Pak se mrhneme možná do toho chrámu obrovského. Protože je to tady docela velký, pěkný. A určitě to za to stojí, takže tady mám ještě jednoho parajta. Výtečně, jsem se bál, že to nestihnu. Tohle už jsem nestihl. Tady je to, to prostě to člověku nedá, aby to prostě nekufnul, protože prostě může, že jo, v tu chvíli. Dva na jednou, jo? Víte co? Já už se nepamatuju, co to bylo, sedmička. Chceš víc? Chceš víc? Chceš víc? Jo? Jo? Nestačí ti to? Tak pojď, jdem. Tomu se říká runový tanec, ha? Já vám dám férovku. Vám takovou férovku, že jste to neviděli. Hele, to trvá kouzlo. Šups, šups. Šups, pojď. Pojď mi. Jo, to víš, že jsi nepřemožitelnej. Tak, dobrý, to by zatím tady stačilo. Tyjo, zase fura hodin, aj. Jinak teďka mám toho přetočeno, kurňa, fakt docela hodně. Takže, nebo i ty díly, který jsem doteďka natáčel, tak to nějakých 7-8 dílů jsem mě přetočených před tutím. Ještě ve frontě, takže asi budu vycházet ještě chvíli v nějakým rychlejším sledu. Tak a chtělo by to tam někde, jestli se nepletu, by měl být další portál. No tak to. Those vermin just don't get it. Jde pa nějaký vchod. Já vím, že někde tady je portál. Nebo aspoň to kdysi dávno byl. Já tady za dveřma napravo mám takový pocit. Jo, je tam. It's about time. Damn shadow spawn. Tam je totiž ušetří furu času. Opět. This is a fortress that would have been worthy of me. Refuse it. Jo, Mendo zase s tím poradí. Já mu věřím. Tak. Super. To co, takhle se bojuje.
Ježíš Maria, to je ještě kouzelník. Jak dostat hrušku do čelisti? To je prostě luxus. Tak. To je objevená nová oblast. V podstatě, protože nový teleport. V dalším díle to tady vyčistím tady celý dole. No přesně řečeno, mám v plánu v příštím díle vyčistit celý tohle až někam sem. Tohle to takhle. V dalším díle potom tohle. Možná i s tímhle. Ještě uvidím. A pak se uvidí. Takže jo, takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr, pište mi do komentářů a někdy příště.